Já se jmenuji Honza Kolomý, celý život včelařím od svých 11 let. Vybudovali jsme tady farmu včelí a dneska ji předávám svému, nebo ne dneska, ale v průběhu tady těch posledních let ji předávám svému vnukovi, který je taky Honza Kolomý. Už dělá s námi zhruba 15 let. Od svých 10 let a dneska dá se říct, že úspěšně tu farmu provozuje, což jsem velmi rád. To je poslední fáze medobraní, kdy už dokvetla malina, lípa v podstatě. A takže se mřížka je na spodním nástavku a včelstva už jsou ošetřena kyselinou šťavelovou. Takže se teďka provede poslední vytáčení, poslední odběr medu. V podstatě dá se říct do nuly. Protože ještě potom bude nějaká snůžka ze starčeku hajního a tady z těchto bodláků, které tady jsou na těch pasekách. A dělá se to v jednom dnu, kdy se odebere med a hned se potom přivezou vytočené rámky. Odebere se samozřejmě mřížka, no a celé se to zakrmí první dávkou zhruba 10 kilo cukru. Při tomto posledním vytáčení je potřeba ještě říct, že ty včelstva už jsou zhruba 14 dní ošetřeny kyselinou šťavelovou pomocí takových pásků. Ty pásky jsou z materiálu Hobrafilt, který používají vinaři na filtrování vína. A je to Hobrafilt S100. A ty pásky jsou namáčeny do roztoku glycerinu s kyselinou šťavelovou v poměru litr glycerinu a 600 gramů kyseliny šťavelové, která se v tom roztoku rozpustí a ty pásky se s tím napustí. Tak tady se nacházíme v takovém údolí. Jsou to bývalé jesenické lesy, které nám v podstatě všechny zdecimoval kůrovec. Dneska už je to nějakých 3 až 5 roků po těžbě. No a my to využíváme tím, že se objevují na těch holinách, převážně maliny, takže maliniště nebo bodláčí. No a k tomu najíždíme se včelama po snůžkách z ovocných stromů, z řepek. A v podstatě tady potom pokvete ještě na těch pasekách, pokvete v drtivé většině starček hajní. No a ten zajišťuje včelám prostě takovou přípravu na tu zimu po zakrmení, hlavně pilová a částečně i nektarová snůžka, tak aby ty včely vytvořily dostatečně kvalitní a početnou zimní generaci a šly zase v plné síle do jarního rozvoje potom. No tak nebyla to jenom likvidace lesů broukem, ale taky nás postihly v 97. povodně, kdy nám to v těch údolích zlikvidovalo asi 170 čerstev, včetně oddělku, což byla pro nás taky poměrně velká ztráta. No ale zhruba za rok jsme to potom všechno obnovili a i co se týče těch materiálních ztrát. Celá farma je plně mobilní, používáme už zásadně jenom tyto kočovné palety, které jsou po 16 včelstev.
je k tomu transportu se používá speciální vozík, který v sezóně slouží jako normální vozík, ale po sundání té korby je opatřen ten vozík třemi hydraulickými písty, a ten podvozek, se kterými se najede pod tuto paletu. Jsou tady takové aretační záležitosti. Najede se pod to, hydraulikou se to zvedne, kurtnou se připevní úlí, celý ten proces trvá zhruba 10 minut. No a může se s tím odjíždět k dalšímu zdroji snůšky. Tady jsme v naší mini dílně na kompletaci rámků a zatahování mezistě na přípravu těch rámků, než jdou do včelstev. Používáme míru 3924. Ten rámek je trochu speciálně upraven kvůli technice, kterou používáme, to znamená vytáčecí linku. Museli jsme kdysi dávno přejít na Hofmanny. Ten rámek je zesílený, čepovaný, tak aby vyhovoval prostě těm parametrům té lince. Na jedné straně je seříznutý do špičky, tak aby nedocházelo k tomu známému slepování Hofmanových rámků. Výrazně tomu zabrání. Drátkování používáme vodorovné, to taky kvůli té použité technice, protože používáme paralelně radiální medomet, který vytáčí z obou dvou stran naraz. A tak vodorovné drátkování proto, aby nedocházelo k sesunutí toho díla. Navíc všechny ty rámky mají horní i spodní laťku skosenou. A je to z toho důvodu, že ty včely to prostavují nahoře i dole a tím pádem získáváme takzvaný dadantovský efekt, protože mezera pouze mezi nástavky a rámky je jenom 0,8 mm a tím pádem je ten prostup těch včel v podstatě dokonalý a přitom nedochází při zachování síly těch louček nedochází k prostavování mezi nástavky, což by nás velmi, velmi zdržovalo. Mezi stěny používáme zásadně jenom svoje, z našeho vosku, krásně žluťoučké, které si necháváme extra dělat a jsou vyrobeny z vosku z víček. Chovu matek, jak je provádíme tady na farmě. Už nějakých 6-7 roků zásadně chováme jenom z vlastního materiálu, výběru. Původně jsme vozili materiál z Rakouska, ale v poslední době, nebo v té době už se nám to nějak nezdálo, hlavně teda výkonově, takže provádíme výběr jenom z vlastního chovu. Chováme zásadně všecko při matce, používáme na to takovéhle lišty, které si připravujeme. Jsou to v podstatě čtverečky, které se potom dávají na rámky. Ty lišty jsou navoskované, takže bez jakéhokoliv problému se to k tomu jenom přiloží a už můžeme chovat. Provádíme přelarvování. Přelarvování samozřejmě nejmenších larviček. Larvíme na zředěnou kašičku, půl na půl. Chováme všecko při matce, to znamená, ta příprava těch včelstev tomu odpovídá. Musí se provést taková milostná předehra, tak aby prostě ten chov byl úspěšný při matce. Nepoužíváme žádné startery, žádné pomůcky, je to všecko v tom velkoprovoze, by to bylo zdržování. Ten chovný rámek se vloží mezi plot, nadbříšku, tak aby, když tam potom tu sérii neseme, aby bylo prostě to plně obsednuté, řetiskované, vloží se ty série do toho rámku,
No a 11. den před líhnutím se v podstatě ty matečníky vezmou. Používáme jeden centrální termostat, no a potom používáme ty termostaty, tyto pojízdné, které se dají jak na 12 V, tak na 220. Buď používáme takovéhle kontejnery, kde se ty matečníčky prostě do toho jednoduše dají. No a nebo používáme, že těch matečníků míň, používáme takové kontejnery, kde rovněž se to do toho dá. Vůbec nenecháváme matky líhnout, protože tam by to přijetí potom bylo problematické. K chovu matek už zásadně používáme jenom sekce, to znamená takový plemenáč, který má 4 sekce s velmi lehce vynímatelnými přepážkami. Takže na jednu otáčku děláme tady v tomto 4 matky. Je to v podstatě i takový druh množení, protože v normálním roce to dvakrát otáčíme. To znamená, když se ty matky z toho vytáhnou po 14 dnech, tak znova se tam vkládají matečníky na takzvané druhé kolo. No, po tom druhém kole už se to neotáčí, vezme se jedna matka, přepážka se odstraní, druhá matka, přepážka se odstraní, třetí matka, až to vznikne v podstatě rezervní včelstvo. Nebo se to dá taky udělat, že když se ty oddělky prodávají, tak se vezme jenom polovina toho osazení v normálním roce a prodá se to, anebo se to prodává nejčastěji na jaře už jako vyzimované včelstvo. Používáme to taky hlavně pro nás, jednak k výměně matek, no a protože to má celkově zasítované dno, takže je tam velmi, velmi snadná manipulace s tím, můžeme to naložit, mít to celý den na autě a jakékoliv opravy potom těch včelstev, nějaké havárie bez matky nebo to, tak se to řeší všecko u nás na farmě zásadně oddělkem, tady tímhletím. Je tam přepážka, velmi dobře se to léčí, no a co se týče krmení, tak je to v podstatě kompatibilní s nástavkem. S nástavkem, který se na to nasadí a krmí se to normálně klasicky. Miska s cukerným roztokem a hotovo. Takže to takhle ve stručnosti k chovu matek a manipulace s oddělky, které na farmě provádíme. Tak med vytáčíme na farmě v centrální medárně, kterou máme pro tento účel postavenou. Vytáčíme med na komplexní lince poloautomatické, která se skládá z odvíčkovače, kde jsou vytápěné nože horkou vodou. Kapacita toho odvíčkovače je zhruba 10 rámků za minutu. Pod odvíčkovačem je hned prostě separátor vosku, který pracuje na principu, že v té horní vrstvě ty víčka rozstaví, kde je nařízená teplota kolem 80 stupňů. Ten vosk odtíká do beden, no a med z té spodní části, která není vytápěna, odtíká do centrální vany. Z odvíčkovače se rámky posunují do medometu, který je paralelně radiální, to znamená, vytáčí med z obou stran a
Med jde do vany, kde laserovým hladinovým spínačem je hlídána hladina medu. No a ten automaticky zapíná čerpadlo a jde to do vyrovnávací nádrže a z té vyrovnávací nádrže se med plní přímo do sudu. Neprovádíme absolutně žádnou filtraci v tom prvním kole. Do druhého dne med vyčeří v teplotě, která je tady nastavena zhruba 35 stupňů v té medárně. A tento se potom sebere a finální filtraci medu před plněním provádíme až při temperaci a plnění medu. Celý ten výkon té linky obsluhuje to jedna žena a dokáže dosáhnout, když při nějakém 8-10 hodinovém provozu dokáže dosáhnout výkonu někde kolem 4 tun medu. Ale v průměru děláme kolem 2-2,5 tun medu za tu směnu. Protože to na to navazují zase jiné práce, tak aby třeba teď při tom posledním vytáčení musíme rámky vytřídit, musíme část rámku vracíme zpátky do včel a část rámku už jde do speciálních palet, které už jsou, ve kterých se podle stanovišť uskladňují na příští rok. Provádíme zásadně třídění těch souší podle stanovišť, je to jako prevence vůči moru, aby se nepřenášel mor. Temperaci medu používáme tyto boxy. Jsou v podstatě jedna paleta, na které jsou dva sudy, to znamená rozpouští se zhruba 600 kg naraz. Ty termostaty jsou prostě dokonale izolované a důležité je, aby ten med, který jde do termostatu, byl předehřán. K tomu slouží tady ta místnost, která je vytápěna zhruba na 35 stupňů. A ten med potom, když jde do boxu, tak je zhruba za jeden den rozpuštěn a připraven k plnění. Ale musí se třeba jednou zamíchat. Konečnou filtraci provádíme před vlastním plněním. Tady provádíme rozpouštění v podstatě cukerného roztoku. Momentálně je to mimo provoz, ale je to nádrž, kde je taková speciální turbína s lopatkama, které rotor žene do protilopatek. Takže zhruba těch 200 litrů roztoku, to znamená 150 kilo cukru a 100 litrů vody, rozpustí tohleto za nějaké dvě minuty. No, odsud to potom jde do takové mezinádrže, kde to čerpadlo přečerpá do IBC kontejneru a ten potom přímo, s tím se potom přímo jede na stanoviště. Teď se nacházíme ve fázi už závěrečného. Ráno se provedlo poslední vytáčení. Vyndala se mřížka, včelstva jsou přeléčeny. No a teď se přivezly plásty na doplnění druhého nástavku, tak, aby mohla matka potom krásně klást. No a provede se zakrmení první dávkou. Ta dávka je asi 12-13 litrů roztoku. Tím doplníme zhruba polovinu množství zimního glicidových zásob. A v tomto stavu se to nechá zhruba 3 týdny, tak, aby ta matka mohla klást v obou dvou nástavcích. Bude mít dostatek prostoru, bude dostatek glicidových zásob a bude dostatek i tady ještě pilových, bílkovinných zásob pilů. Tak.
Já jsem Honza Kolom junior, převzal jsem farmu po mém dědovi. Včelaření už se věnuju prakticky od útlého věku, už od malička jsem jezdil s nimi ke včelám a svá první včelstva jsem měl v 10 let a od té doby jsem ke škole se aktivně věnoval včelaření, což jsem ty včely každý rok si rozšiřoval. Jo, až postupně jsem měl právě v 18 letech kolem 200 včelstev a pak jsem posléze převzal po dědovi včelařskou farmu. A od té doby ty včely stále jako rozšiřujeme, stále se to rozvíjí. V dnešní době už chováme zhruba 1800 včelstev a ten cíl je zimovat se zimními rezervami až kolem 2000 včelstev, z čehož bychom měli mít každý rok zhruba těch 1300 produkčních. Jo, naše zaměřujeme se hlavně na produkci druhových medů, jo, což tady v těch horských oblastech, jako je třeba malinový, lesní, jezdíme třeba i tady na pohankové medy ke konci roku k zemědělcům, kteří jsou v biorežimu. Dále se zaměřujeme na chov oddělků, na tu plemenářskou práci, roznožování matek. Selekci provádíme z vlastních včelstev dle vlastního výběru podle matek, které mají nejlepší vlastnosti, jako je čistící půd, mírnost, vysoký včelí výnos a nebodavé včely samozřejmě, protože v tom děláme prakticky od rána do večera, tak je potřeba ty včely, ať se v nich dá pracovat prakticky celý den. Dále se taky zaměřujeme, že budeme dělat včelí pergu, jo, což je takový nový projekt, který chceme rozjet. Některé farmy už to dělají, ale je to méně ojedinělé právě. Dále vylepšovat ty služby, které už děláme, ať už to jsou chovy, jo, roznožování včelstev, což třeba kočujeme i na pohanky. Na ty pohanky jsou taky, ty včelstva jsou na nich ve výborné kondici, potom vyzimují a myslím, jako, že v tom množení a ve všem ta farma má stále lepší posun dopředu a stále se to vyvíjí.